Tenhle muž psal dějiny rally. Marku Allen, který sice nikdy nebyl mistrem světa, ale dlouho držel rekord v počtu vyhraných vložek na světovém šampionátu. Zasloužil se o vývoj několika vozů značky Fiat a Lancia, pracoval tu 16 let. Několikrát, když byl vůz na vrcholu, přišel někdo jiný, přeskočil ho a stal se sám mistrem světa. Smolař, možná ale poněkud nervní a vždy elegantní, dnes už 64-letý Finn je nepřehlédnutelnou postavou. A právě on se stal dalším z rady hostů na sosnovském setkání mistrů pozvaných týmem Ctired Hájka. Svezl se s Oplem Kadett, jejž znal už do psích začátku, ale také se Škodou Fabia VRC. V Sosnově jel poprvé ve Škodovce a přesto zajel vynikající čas, dlouho během dne nepřekonaný. Mistr volantu se nezapře. V klidu, bez zbytečných efektů udivil, jak krásně a elegantně se dá trať projet. Kdy vůbec jel naposled ve VRCčku? Naposled jsem jel s Citroenem DS3 v loni v říjnu a před finskou releasem testoval Polo. Ale jen zlehka, chtěl jsem poznat, jak se chovají VRC dnes. Stýská se vám po tom velkém světě? Určitě. Víte, ale těší mě, že Češi jsou takový fandové rally, ne takového podniku jako tady, ale těch skutečných. Mnozí si mě ještě pamatují v autě z dub před 30 lety, kdy jsem byl součástí světové rally. Přitom poslední soutěž jsem absolvoval v roce 1993 s Toyotou. Ano, rally má ve vaší zemi velkou podporu. Která doba byla lepší, ta 80. léta nebo současnost? To je těžko říci, měli jsme nádherná 70. léta, kdy jsem začínal, ale také 80., 90. a také ta po roce 2000, i ten končící rok 2015. Každý rok něco přinesl. Teď očekáváme velké změny pravidel v roce 2017 a vrátíme se trošku do dob skupiny B. Co od té změny očekáváte? Lepší zvuk, vyšší rychlosti, to spolu souvisí. Jsem si jistý, že světový šampionát bude hodně napínavý a přinese zajímavou podívanou s těmi novými pravidly. To jistě očekávají i rallyoví nadšenci, kteří ale tentokrát přišli požádat o autogram jednoho z těch, co ještě právě slávu skupiny B, která skončila v roce 1985, pamatují. Díky Hájkově týmu se v Sosnově sešla opět řada zajímavých jezdců, jejichž podpisy mohou být ozdobou každé sbírky. A na který tým Marku nejraději vzpomíná? Víte, já jsem vlastně šťastný člověk. Zažil jsem začátky ve Fordu Cortina, pak Sunbeam, Opel, přesně takovýhle. 3 roky jsem působil v továrním týmu Volvo a pak už přišla cesta vzhůru k oficiálnímu týmu Ford s Nikolou, Rogerem Clarkem a Timo McKinnonem. A pak jsem měl možnost přejít k Fiatu a zůstal tam řadu let. Všechno jsou to překrásné vzpomínky. Vím, že mluvíte velmi dobře italsky. Nevím, jestli velmi dobře, ale trošku rozumím. Vždycky, když mluvím italsky, se všichni smějou. A co váš syn? Anton skončil z rally, ta část jeho života skončila. Byl velmi dobrý a na správné cestě k úspěchu, všechno vypadalo dobře. Ale pak najednou řekl dost a s rally přestal. Anton lost steering absolutely and seat of world rally. Čím se teď zabýváte? Teď? Jaký vedu život? Jsem zároveň mladý i starý. Když vidím své výsledky tady, pak se cítím mladý.
Pořád se ale zabývám vším, co voní benzínem. Už ne tolik rally, ale poměrně hodně testuju. A pro koho testujete? Hlavně supercars. Především v zimě a na mokru. Nikdy na suchu. A pak mám televizní pořad ve Finsku, vždycky ve středu. Už 5 let a pořád to jde dobře. Je to pořád o rally nebo o normálním ježdění? Ne, děláme všechno. Zabýváme se hlavně high technology, tedy běžná auta, supercars, soutěžní vozy. Jak říkám, pořad je velmi oblíbený. Co říkáte takovým závodům, jako je tady? Je to velmi pěkné, ale jak jsem říkal už na tiskovce v Praze, škoda, že se to neděje v září nebo srpnu, kdy je hezky a sluníčko. Auto se tu hodně přetáčí, není lehké ho ovládat. Dokonce si myslím, že Opel byl včera i dnes rychlejší než Fabia. Trošku to klouže, že? Ne, trošku, hodně. Je tu to, čemu se ve francouzštině říká černý led. Každé 2 metry se přilnavost mění. Ale dobrá, všichni jsou na tom stejně. Co vás čeká v dalším období? Budu hodně zaneprázdněný, jako vždycky v zimě. Začíná to už před Vánocemi, hlavně v Lapomsku. Tam máme hodně zimy a 30-40 cm sněhu. Takže budu hlavně jezdit, především v Lapomsku. Sympatický, ochotný a komunikativní Marku Allen si, ostatně jako vždy, publikum získal. Závěrem si potřásil rukou s Josefem Pitákem, v poslední době spojeným hlavně s týmem Ctireda Hájka. Yeah.